Jeho spisovateľskej etape predchádzala etapa cestovateľská. Precestoval vyše 30 krajín po celom svete a svoje zážitky preniesol na stránky kníh. Prešiel si tiež ťažkou cestou boja so závislosťou od alkoholu, o čom napísal knihu Úsmevy smutných mužov. Pred pár mesiacmi mu vyšla kniha o tichu. Mojím hosťom je cestovateľ a spisovateľ Jozef Formánek. Vítajte. Dobrý deň. Je písanie to, čo vám pomohlo preniesť sa cez tú vašu tienistejšiu stránku minulosti? Určite myslím si, že psaní pomáhá človekovi si v sobě uklidit. Nalídnout sám sebe z vejšky a říct si, jak to chci mít pro příště. Máte čas si říct, co je opravdu dobrý a co špatný, protože při tom denním běhu, kdy se člověk nemá čas zastavit, může mít pocit, že některé jako laciné věci jsou cenné, ale s odstupem zjistíte, že naopak třeba některé těžší nebo bolestivější věci nebo cesty jsou naopak jednodušší. Nevím, jestli to říkám srozumitelně. Mm-hmm. A máte teda toto už vysporiadané, tuto etapu? Ako pochopili jste, prečo se vám udialo to, co se vám udialo? Jo, myslím si, že jsem si pro sebe řekl, asi důvody, proč jsem začal pít to nejinternější, co mě trápilo. A vlastně si pro sebe sumarizovat, že to je nesmysl v tom pokračovat. Jako no. Nebylo to tak jako jednoduché, jak to říkám, jo? Protože nejvíce člověk musí zbavit fyzický i psychický závislosti. A stejně i když už vyjdete z léčebny a nemáte přímo chuť na alkohol, tak vás furt nejste svobodný, pořád vám v hlavě tiká otázka, to už se opravdu nikdy nenapiješ, to zvládneš už na pořád bez alkoholu. A ať jsem dělal cokoliv, mluvil jsem s někým, řídil jsem auto, jedl jsem, tak jsem si furt říkal, to už opravdu nikdy. A říkal jsem si, že buď se z té otázky jednou zblázním, anebo začnu pít kvůli tomu. A pak nevím proč a nevím jak, ale asi tak po roce od léčebny, díky bohu, najednou z ničeho nic jako lusknutím prstu, ta otázka zmizela. Zmizela jakákoliv touha na alkohol i strach z něj. Prostě vidím ostatní okolo sebe pít a uvědomuji si, že mě to jako nic neříká. Dokonce jsem ženě říkal nedávno, jsme byli v nějaký rodinný oslavě, já jsem pak jsem odcházel, říkám, to je zvláštní. Vidíš, to mě za celou oslavu nenapadlo, že ostatní pijou alkohol. A teďka jsem si uvědomil, že vlastně jsem o tom ani nepřemýšlel, že vlastně zmizely jakýkoliv myšlenky o alkoholu, což je pro mě vysvobození, ale neřeknu vám, že to je mé práci. Nevím, jak to přišlo. Prostě to jednoho dne A to přišlo zmizelo. Z dne na den? Z dne na den, prostě lusknutím prstů. Asi po roce prostě najednou to zmizelo. Já jsem byl rád, nevracel jsem se k tomu, nevyvolával jsem si nějaký přeludy minulosti v sobě a řekl jsem si, že půjdu jinak tím životem, jinou cestou. Mm-hmm. Keď jsme ještě při té závislosti, po čase, keď jste teda vyhodnocovali, zamýšleli se nad tím, co se stalo, viete aj pomenovat, prečo jste vůbec začali pít? Tak těch důvodů tam bylo asi jako víc. Jeden z nich byl, že jsem zažil rozvod se svojí první ženou a já si myslím, že rozvod je velmi těžká záležitost, ať už pro toho, kdo ho vyvolal, anebo i pro toho, kdo je obětí jako v tom rozvodu a dolehne to na vás. A já si myslím, že to je jako velmi bolestivá zkušenost, do toho půl roku třeba se mnou nekomunikovala nejstarší dcera. Ale hlavně jsem začínal být unavený sám ze sebe, protože se mi často stávalo, že za mnou chodili v baru lidi a říkali mě, že mý knížky jsou úžasný a já jsem úžasný. A jenom já jsem jako uvnitř sebe věděl, že tak úžasný úplně teda nejsem, protože do té úžasnosti mám daleko, neboť jsem měl hodně rád bary, ženský, zábavu. Nebyl jsem vždycky dochvilnej, byl jsem cholerický. A vlastně mě docházelo, že ty mý knížky jsou lepší než já, že jako
dostal jsem na jednou touhu, abych i podle nich žil, nejenom je psal, ale opravdu se snažil naplňovat v každodenním životě, byť to není určitě jako věc, kterou si řeknete a ona od dalšího dne takhle funguje. Čiže jste přišli na to, že vás něco jako keby presahuje a ten alkohol vám to mal vyřešit? Alkohol je takový mokrý hadr, který si člověk hodí na hlavu, když prostě už je unavený z toho okolního světa, z těch povinností, složenek, z těch výčitek sám o sobě, tak se napije a najednou se odluční od toho okolního světa a má klid a ticho. Ale to je takový to ticho špatný, který vlastně vám chvilku pomůže, ale v celkovém kontextu se neustále propadáte hloubš a hloubš do nějaký osamělosti i takového táhlého smutku a pocitu, že nic nemá smysl. A o jakom tichu píšete ve vašej poslední knihe? To píšu o tichu, který mě naštívilo zhruba před 4 rokama, kdy se ze mě jako nevěřícího člověka stal během jedné noci hluboce věřící člověk, kdy jsem prožil něco, co si neumím do dneška jako vysvětlit, ani jako už o to nesnažím, kdy mě psychiatři řekli, že jsem měl halucinace náboženského charakteru nebo jsem prošel psychospirituální krizí. Já jsem měl pocit, že na mě mluvil Bůh a ale vlastně ono je jedno, kdo co, jak to nazývá, protože důležitý je, co to udělalo se mnou, protože ta noc mě hluboce změnila. Vlastně z cholerického chlapa, který na prvním místě měl sebe a zábavu. Furt jsem musel něco dělat, někam cestovat, s někým se poznávat. A vlastně jsem jako nesměl mít čas přemýšlet sám o sobě. Tak najednou se z mě stal člověk, který vlastně pro něj nejvyšší meta je ta, že nemusím nic, sedím na balkóně, dívám se do stromů a je mi hezky. Vlastně a to ticho začalo už po té noci, kdy jsem na žádost ženy šel teda na psychiatrii a já jsem tam odmítl všechny prášky a bez jakýchkoliv medikamentů a i bez jakýchkoliv jiných psychotropních látek, bez alkoholu, drog, jsem najednou ucítil. Byť jsem byl teda v léčebně, která měla zamřížovaný okna, po té noci na mě bylo podané trestní oznámení, tu noc jsem vyházel všechny své osobní doklady, hotovost, bankovní karty, své nejcennější věci. Ocitnul jsem se v prekérní situaci, měl jsem pocit, že ode mě odchází žena. Vlastně jsem měl být teoreticky z pohledu z odstupu od sebe, jsem měl být deklasovaný, tak já jsem najednou cítil v duši jenom velký, hluboký ticho a úlevu. A vím, že když za mnou tam přišla žena a na náštěvu a jako s otázkou v očích, jako co to jako mělo být, co se tu noc dělo a byla vyděšená, byla naštvaná, tak já jsem věděl, že nejí to nemá smysl jako nějak vysvětlovat, protože by to stejně nepochopila. Nikdo by to nepochopil. Tak jsem si jenom usmíval, říkal jsem jí, všecko bude v pořádku. Všecko bude v pořádku, věř mi. A taky po týdnu mě z té psychiatrie propustili, protože jsem byl úplně v klidu, neměl jsem potřebu nikoho o ničem přesvědčovat a nikomu nic vysvětlovat, nikomu jsem nebral jeho názor, ani mu nevuncoval svůj a jenom jsem cítil hluboký ticho, takovou zvláštní tichou radost. Já to těžko se o tom mluví a těžko se o tom i psal. A bylo to ticho, které si vás nějako našlo, alebo už dlhšiu dobu jste tužili po něčom, že musí prísť nějaký taký vnútorný pokoj? A hledali jste, čo by to mohlo být? Asi jsem to ticho hledal, neuvědomoval jsem si to, ale když se podívám zpátky a zanalizuju ty roky, kdy jsem pil, tak vlastně jsem pil proto, aby se odlučnil do okolního světa a propadl se sám do sebe a na nic nemyslel, prostě mi jenom bylo dobře a bylo ticho. Ale to bylo takový to berličkový ticho. A najednou to ticho přišlo bez jakýchkoliv berliček, že jsem nic nemusel a byl jsem spokojený s tím životem takový, jaký je.
A byl jsem hluboce vděčný Bohu za to, že jsem to přežil všechno a že mám svý blízký lidi okolo sebe. Vy ste v knihe opisovali v takej jednej kapitole o lovcovi tigrov. Vlastne to, keď ste kládli otázku, že či sa dá nájsť ticho práve tomu lovcovi tigrov, tak on odpovedal, ja zacitujem, nesmieš sa báť, keď chceš uloviť ticho, chceš uloviť niečo veľké, väčšie, než je tiger. Vieš, že lovíš niečo veľké, takže ak sa bojíš tigra, nehľadaj ho. Pretože keď ho budeš hľadať v mokrých nohaviciach, ucíti ťa na diaľku a vaša rola sa vymení. On uloví teba. Tiger musí z teba cítiť, že si sebaistý, v úplnom pokoji. Keď pred ním neutekáš, chováš sa pre neho divne, je z toho zmetený. Ľudia väčšinou pred tigrom, aj pred tichom, utekajú. Prečo máte pocit, že ľudia utekajú pred tým tichom, keď ho možno aj podvedome v podstate hľadajú? Protože ono to prvotní ticho, když ho začnete slyšet, není úplně příjemný, když nemáte vyřešený svůj vnitřek, neprožil jste si už něco bolestivého, kde jste si musel zodpovědět na nějaký nepříjemný otázky sám sobě, svýmu svědomí, tak v tom tichu najednou necítíte to uvolnění, který cítíte až po delší době v tom tichu, ale cítí otázky, vyčítavý otázky sami o sobě, nebo já jsem to tak měl, že když jsem mohl být sám ze sebou, tak jsem si uvědomoval, že se nechovám vždycky ideálně a vlastně jsem to ticho chtěl přehlušit něčím jiným, abych si na ty otázky nemusel odpovídat. Ale vlastně po té zkušenosti té noci, kdy a vlastně i zkušenosti předchozí s tou léčebnou, kdy jsem musel jako si odpovídat na bolestivé otázky sám sobě, ať už na různých terapiích, nebo když jsem byl jako sám ze sebou, tak to ticho najednou bylo jako vysvobození. V tom tichu nebyla žádná otázka, žádná myšlenka. Není to tak, že by vám v hlavě nepluly vůbec žádné myšlenky, ale jsou taky pomalý myšlenky jako konstatování skutečnosti. Svítí sluníčko. Je klid. Nic se neděje. Takový jako pomalý myšlení, taková spokojenost, která nakonec přeroste do takového pocitu, že je všechno, jak má být, že se nic neděje, všechno je v pořádku. Je to o tom, že keď teda něco nepříjemné uchopíte takýmto způsobem, je to cesta k tomu, ako sa stať možno lepším? Alebo tým, ktorý pozná sám seba a vie, čo môže od seba očakávať? Si myslím, že poznání sama sebe je dôležitý nejenom proto, že odpustíte se sám sobě. Já jsem měl velký výčitky, jaký jsem kdysi byl člověk, ale od té doby, co jsem se stal věřícím, tak si říkám, i já jsem jeho tvorba a já se na jeho tvorbu nemůžu zlobit. Takže jakmile poznáte sám sebe, tak já mám pocit, že poznávám i ostatní lidi. Takže za mnou teďka nedávno přijel kamarád, který měl chuť odejít ze života a chtěl se mnou poradit, co má jako dělat, protože rozešla se s ním přítelkyně a nějak se mu zroutil jakoby celý život jako domeček z karet, tak já jsem jako v tu chvíli věděl, že měl jsem pocit, že ho důvěrně jako znám, ne jenom jako z toho, jak se znám jako kamarádi, ale jako najednou, kdybych ho cítil od něho zevnitř a věděl jsem, že mu nemám radit, že tam mám jenom s ním sedět, že ho mám jenom vyslechnout, že mu mám říct, že to bude dobrý, že to bude v pořádku. A vlastně jak poznáte sám sebe, tak vlastně poznáte, mám pocit toho druhého, co potřebuje. A často to není nic velkého, nejsou to žádný dary a velký úsměvy a velký slova, ale jenom pocit nějakého tichého spojenectví. A dá se hledat ticho v této také uponáhlené, ukryčané době, v této také společnosti, kde každý se on někam náhlí a zavaluje sa vecami. O to krásnější to ticho je, když ho hledáte tady v té době, nebo když jdu městem, tak
a nejdu s někým, protože když jdu s někým, tak se mu snažím jako věnovat, ale když jdu sám, tak najednou začnu jako slyšet hluboký ticho, jako když ten okolní svět slyším spoza nějakého skla a všechno to přijde jaký zvláštně blízký k pochopení. I ostatní lidi, co jdou proti mě, usmívám se a je mě zvláštně jako hezky. A vlastně taký krásný kontrastní ticho, až za kterým slyšíte to cinkání tramvají a to houkání klaxonu aut nebo hudbu z obchodu, když jdete po městě. O to víc to ticho je léčivý, když pak přijdete do lesa. Já rád běhám, takže když si jdu zaběhat, tak běhám bez sluchátek, protože si uvědomuji klukot vlastního srdce, slyším šum listí ve větru. O to víc to prožívám, zvlášť takhle sluneční den, jako takový dárek, kterým krásně startuju den. A keď máte porovnať ticho, ktoré ste napríklad zažili počas vašich ciest, dajme tomu v Indonézii, vašou srdcovkou je ostrov Siberut. Je tam rozdiel nachádzanie toho ticha niekde v pralese a niekde naozaj v civilizácii? Vidíte tam nejaký rozdiel? Ne, jenom si to člověk, když ještě to hluboký ticho neznal, neuvědomoval, že to je tak léčivý. A léčivý doslova, nejenom pro psychiku, ale pro celkový životní jako pocit. Ale vzpomínám si na ty okamžiky a vlastně už od dětství, nejenom jenom když jsem cestoval, vím, že jsem šel jednou ze školy, bylo mě, já nevím, okolo 8-9 let a byl jsem nějaký vyděšený ze špatný známky a s někým jsem se tam popral ve škole a nebylo mě dobře a najednou prostě jako jsem se zadíval na takový rozkvetlý keře, svítilo slunce a mě najednou všechno to zlý najednou zmizelo a bylo mě krásně. Já jsem to nechápal úplně jako obrovská pro mě nastřih a to se nějak jako opakovalo víckrát, nebo když jsem přišel poprý do tropického deštního pralesa, kam i mentavajci vstupují tak zvláštně stišení, jako nakrčení, taky jako pokorný. Oni říkají, že pro mentavajce jsou vrcholky hor v tropickém deštním pralese něco jako pro nás křesťany je katedrála nebo kostel, takže tam vstupují tak obezřetně. A když opravdu vracou vidíte ty 30-50 metrů vysoký stromy, ty klemby těch pralesních velikánů, do toho ty cikády a jinak hluboký ticho a občas zakřičení ptáka, tak ano, tak to ticho je velmi, velmi podobný. Jako no. Krásný ticho je taky na vrcholcích hor. Úžasný ticho je v poušti v noční. Nebo na opuštěných plážích moře, oceánu. Mám rád ticho v kostele. Já někdy si zajdu do kostela jen tak si sednout. A když jsou ty vrata nebo ty... tak jako když vás to fakt odluční od toho okolního světa, je tam i takový zvláštní jako chládek, taková zvláštní vůně toho starého dřeva, tak mě to vždycky tak jako sklidní, že jako chodím si tam jenom tak jako nasosat ticho, jako no, ale stejně to funguje, i když si jdu zaběhat, nebo si jdu jenom projít lesem. No. O vašej knihe o tichu jste povedali, že je to vaša najosobnější kniha, že je jiná jako ty ostatné, je inak písaná. Možno by sme si aj povedali, že práve taká najosobnejšia bude vaša kniha Úsmevy smutných mužov, tá, ktorá bola aj sfilmovaná práve preto, že tam ste naozaj išli s kožou na trh. A to svoje osobné svedectvo, to, čo ste prežívali, tam naozaj veľmi autenticky bolo zdôraznené. Prečo ale teda aj napriek tomuto svedectvu z knihy Úsmevy smutných mužov je práve táto kniha o tichu taká najosobnejšia? Jsem se rozhodl, že jako nechci psát o sobě primárně, ale o svých blízkých, o své rodině, o svých kamarádech, o lidech, který jsem potkal na cestě, nebo o lidech, kteří mě ovlivnili nějak. Zajímavý je, že vlastně, když jsem psal o nich, tak jsem se odkopal nebo odkryl nejvíc, protože skrz ty blízký, já mám pocit, že vlastně ty příběhy těch blízkých nás definují, že mě nedefinuje to, kdo jsem,
co jsem napsal, nebo ale to, jak se jako chovám k blízkým lidem, jakože jaký oni zažívají pocity a jaký oni mají život, a tak to vlastně, aniž bych to jako tušil, vykreslilo i postavu vypravěče, aniž bych si to přál, ale když jsem to dočet při korekturách, tak jsem si uvědomil, že to je vlastně asi nejosobnější věc, co jsem kdy napsal. No. Protože tam taky píšu o kamarádech, co mě umřeli. Píšu tam o tatínkovi, který má těžkou nemoc a bojuje s ní. Píšu tam o kamarádech, který zažili těžký životní okamžiky a na životní křižovatce se rozhodovali, kudy dál jít. Je to knížka, kde vlastně porovnávám ten jejich pohled na svět s tím svým a ujasňuji si, co je pro mě vlastně definitivně důležitý. A je aj tento rozmer silný, čo sa týka aj vášho boja so závislosťou, že ste si povedali, že aj práve pre tú moju rodinu, práve pre tých mojich blízkych, práve pre tých mojich kamarátoch sa mi oplatí bojovať? Sa mi oplatí tu byť? Lebo práve cez nich som ja tým, kým som? Ano, ale musím říct na druhou stranu, já už teďka s alkoholem neboju. Já už, no, mě z hlavy zmizel i myšlenky na něj. Já ho nepřivolávám. Já sice o tom často mluvím, když ještě nebyl koronavirus, tak jsem často jezdil na přednášky a mluvil jsem otevřeně o té zkušenosti. Ale jinak v běžném životě vlastně nemám potřebu o tom mluvit a přemýšlet, takže už s ním ani neboju. Že myslím si, že nejlepší způsob, jak s něčím přestat bojovat, je přestat tomu věnovat pozornost. Mm-hmm. Ale skôr som myslela práve na to obdobie, keď ste napríklad sa aj liečili, že či tá myšlienka na to, že mám tu, dajme tomu, rodinu, mám tu priateľov, bola dostatočne silná na to, aby ste dokázali zvádzať ten úspešný boj? Určite vám to pomáha, ale všichni terapeuti vám jako řeknou, že človek by neměl přestávat pít kvôli niekomu. A měl by přestat pít kvůli sobě. A já to říkám tak, že takhle to myslím zaznělo ve filmu, že chci přestat pít kvůli sobě, abych tady mohl být pro svý blízký lidi. Protože můj táta mě potřebuje. Mí děti mě potřebují, moje maminka mě potřebuje. Mí děti mě potřebují, moje žena mě potřebuje. Tak vlastně uvědomění, že když budu pít, tak to může během roku, dvou let skončit tam. A já je tady jako vlastně sovětsky nechám lidi z tvýho kmene na pospas. No. A za jakými pocitmi jste pozerali film? Nebylo to, já jsem samozřejmě byl u natáčení, takže jsem to viděl, říkal jsem si tak jako, no, není to jako úplně veselý film, ale to nějak dám, jako je to hezký film o špatných věcech, to nějak jako ukoukám a viděl jsem to i ve střížně. Ale ono je něco jiného to vidět ve střížně s režisérem a se stříhačem a něco jiného to bylo vidět na předpremiéře ve Zlíně, tuším, kde bylo za mnou třeba 600 lidí v publiku a mě na jedno přesledování toho filmu asi v půlce se udělalo hrozně zle, jako když jsem měl v břiše kamení a říkal jsem si, že snad ze sálu odejdu, jak to pro mě bylo nedokoukatelný a vím, že jsem v té chvíli neměl moc rád Dana Svátka i Davida Švehlíka, jinak, když to jsou jinak mý kamarádi. Za to, jak nekompromisní zrcadlo mě jako nastavili. Ale nějak jsem to jako ustál a z toho sálu jsem neodešel. Bylo to bolestivý, ale bylo to fakt utrpení. Ale zůstal jsem tam a pak jsem se celou cestu ze Zlína do Ústí nad Labem, těch několik hodin v autě jsem si říkal, jestli jsem musel být tak upřímnej, jestli jsem tam musel dávat do té knihy úplně všechno. A vlastně na tu otázku mě pak odpověděl jeden člověk na premiéře v Lucerně v Praze, který tam přišel ještě před promítáním filmu a přinesl jako dárek fotku své rodiny. A říkal mě, že on pil a pil tak, že od něj odešla žena i s dvouma dětma a že když od něj odešla, tak on si vzpomněl, že mu dala nějakou knížku, tak si na ní podíval, byla to kniha Úsměvy smutných mužů a on si ji teda přečet. A když jí dočet, tak si řekl, že vlastně tohle to všechno nutně absolvovat nemusí, že tím vším
nemusí projít. Rozhodl se přestat pít a jako jeden z mála lidí, který jsem ve svém životě poznal, to dokázal bez alkohol, bez léčebny. Vím, že ještě jeden kamarád, dva lidi jenom jsem poznal, kteří to dokázali bez léčebny přestat pít. A díky té knize přestal pít, dokonce se k němu vrátila žena, narodil se jim třetí dítě a on mě jako přišel poděkovat, že vlastně jsem mu zachránil život a rodinu. Já jsem si tenkrát řekl, tak ta upřímnost měla smysl, ale ty pocity ve Zlíně bych vám nepřál. A tu knihu jste písali so zámerom právě poukázat na to a možno povzbudit iných v tom boji a ukázat jim nějakou cestu, že dá se to zvládnout, alebo skôr to bylo o tom, teda vracím se k té prvej mojej otázke, že dať na papier to, aby som ja to dostal zo seba von a vysporiadal sa s tým. Čo tam bolo? Pri tom... Prvotní bylo, abych se z toho ja vypsal. A hnedka v závěsu zatím bylo to, že jsem si uvědomil, za mnou jezdili kamarádi do léčebny a bavili jsme se o tom a i oni měli ještě i v té léčebně, když za mnou přijeli, občas chuť to bagatelizovat, problém s pitím, že v Čechách pije každej, je to tady součást naší kulturní tradice, jdete s kamarádama, jdete na pivo, ne, na jedno pivo, potkáte s kolegama z práce, jdete na pivo, sejde se rodina, otevře se víno nebo něco. Takže jsem jako vlastně, už když tam za mnou přijížděli a vlastně to někdy zlehčovali a tak jsem si uvědomoval, že vlastně spousta lidí uvědomuje, jak těžký nepřítel ten alkohol je, když přeroste z toho sluhy do toho pána, jak těžce se s ním žije, jak těžce se stává ze země, když ho máte na krku. Takže vlastně mě přišlo jako vlastně dobrý tu zkušenost zveřejnit a aby si třeba někdo čas zarazil a uvědomil si, že nejde dobrou cestou. A zrejme aj pre tých, ktorí sú v ich okolí, aby pochopili to, že naozaj je to náročné pre toho taký človeka a že žije s nejakým démonom, ktorý raz vyhra, raz prehra. Ale taky mě psali práve, jak ste menovala blízký alkoholiků, mě psala třeba dcera jednoho tatínka, který se upil k smrti a ona ho v podstatě po smrti nenáviděla. A až po dočtení knížky mě psala, že mu odpustila, že mě za to děkuje, že vlastně najednou se jí hrozně ulevilo, že to pochopila, že ani on to neměl jednoduchý, že to taky asi pro ně musela být bolestivá cesta, že si s tím asi taky nevěděl rady, že to asi taky pro něj nebylo jednoduchý s tím bojovat. Spomínali ste, že pred pár rokmi ste našli Boha. Aké miesto zohráva Boh v tomto celom vašom príbehu? Není den, abych na nej nemyslel. A nikdy ste mu nevyčítali, že prečo dopustil na vás to, čo dopustil? Ja som si naopak jako uvedomil, že vlastne som od nej dostal veľký dar. Že vlastně mě se v životě splnilo úplně všechno, co jsem chtěl. A to negativní, co jako jsem dostal dál, tak mě zase pomohlo si spousta věcí uvědomit a opravdu radikálně obrátit svůj život někam jinam. Já vím, že jsem si přál od mládí cestovat, procestoval jsem celý svět, přál jsem si založit magazín Koktel, krásný cestovatelský magazín, založil jsem magazín Koktel. Chtěl jsem žít s přírodníma lidma, poznat, jaký to bylo, když jsme žili bez elektřiny, bez aut, bez mobilu. A víc než rok života jsem žil s přírodníma lidma kmene Mentavaj, od kterých jsem dostal mentavajský jméno, Sila Plap a Man Karolina, prsatý muž, otec Karoliny. Chtěl jsem žít na samotě u lesa, žiju na samotě u lesa. Chtěl jsem žít spokojený, tichý život a žiju spokojený, tichý život. A ten bolestivý dárek v podobě celý té anabáze s alkoholem vlastně považuji za, jako možná to bez ní divně, za velký dar, protože jsem se jako radikálně rozhodnul prožívat ten život jako čistě, že, jako zjištění, že tudy cesta jako nevede, jako jasný vyhnutí prostě
z nějakých klikatých cest na jasnou, rovnou cestu. Uvědomění si, že když nebudu pít a že vlastně nemám moc věcí, za který bych si mohl vyčítat, nebo který bych mohl... Ta noc, kvůli který jsem byl na psychiatrii, tak to mě převrátilo v můj život úplně na ruby. Já jsem po té noci, kdy jsem měl ten pocit absolutního klidu a ticha a štěstí, tak jsem měl jako touhu být... Já jsem to tenkrát ještě neuměl úplně pojmenovat, jenom jsem byl tak v tichu, v klidu, na všechno jsem se usmíval, byl jsem na ně milej, třeba v léčebně jsem se se všema dělal o dobroty, které mě přišly balíčkem, každýho jsem pouštěl do dveří, usmíval jsem se na každýho, ale neuměl jsem to nějak pojmenovat. Až dneska vím, že jako jsem se rozhodnul, jakoby, že chci být do konce života na ostatní lidi laskavý, nejenom na blízký lidi, na lidi, co potkávám, ale i sám na sebe. Nikam se nehnat, nechat ty věci přicházet. Takže pro mě to je vlastně od té doby, co se vyřídí člověk, velký pocit vděčnosti, který hřeje zároveň i mě, i když je vysílaný někomu jinému. Rozmýšľam teraz ešte na tú otázku, ktorú som položila. Teda, že či dopustil Boh to, čo dopustil. Že či to vôbec on dopúšťa? Či je to práve nie to rešpektovanie našej slobodnej vôle? Ako vnímate vy tento rozmer? Rozmer, jestli to on dopustil? Ja si myslím, že on nechtiel z nás mít loutky. Sme slobodní bytosti a môžeme dělat v životě cokoliv, jít kamkoliv a dělat cokoliv. A vlastně myslím si, že nás to má dovést k uvědomění si, že všechno si v životě způsobujeme sami. Veškerou bolest i radost. Takže vlastně v léčebně třeba pro mě byla chvíle, kdy mě najednou docvaklo, že všechno špatný a dobrý, jako co jsem v životě prožil, si za to můžu sám, že za to nemůžu hledat nějakého viníka a říkat, kdyby byly v řece ryby, tak by to bylo jinak. Takhle to bylo, měl jsem to prožít a měl jsem se sám rozhodnout jít jinou cestu. Teďka třeba cítím hluboký ticho, nechce se mě ani o tom už dál mluvit. A jste šťastný? Díky Bohu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor, za vašu otvorenosť a úprimnosť a prajem naozaj také neustále hlboké nachádzanie ticha, o ktorom sme hovorili, a prajem vám všetko dobré. Ja vám taký krásny deň. Ďakujem za krásne.